Krásné Vánoce, milí přátelé. Posloucháte i folklorní zpěvník, který dnes věnujeme tradicím spojeným s dnešním všeobecně oblíbeným koledním termínem. Svatý Štěpán je ale také patronem koní. Bývá zobrazován s mučednickou palmou, knihou evangelií a třemi kameny. Byl totiž ukamenován kolem roku 40 před hradbami Jeruzaléma. S jeho patronátem souvisí církevní žehnání ovsa, zmiňované v Čechách od 14. století. Věřící házeli plné hrsti obilí na kněze, jenž kropil připravené zrno svěcenou vodou. Až do 19. století se udrželo i takzvané štěpánování, zvyk dětí a pasáků házet po sobě navzájem obilí či obhazovat mladé dívky při cestě z kostela. S chovem koní přímo souvisela početná skupina svatoštěpánských obyčejů. Patřilo k nim sváteční hřebelcování a krmení, ranní projíždění či alespoň symbolické zapřažení a brodění koní. Oproti božímu hodu byly na svátek svatého Štěpána běžné návštěvy sousedů a přátel. Veselou atmosféru dotvářely štěpánské taneční zábavy, pořádané jako první po adventu. Především však ve vsi probíhala oblíbená koleda. Obchůzky začínaly již o půlnoci božího hodu a opakovaly se v průběhu celého dne. Vedle té dětské to byla koleda duchovních, kostelníků a ministrantů, učitelů a žáků, čeledínů a obecních služebníků, pastýřů a jejich žen. A právě takovou veselou štěpánskou koledu jsem pro vás dnes vybral. V úpravě Růženky Sršňové píseň ze sbírky Zdeňka Bláhy hrají a zpívají členové pražské malé české muziky Jiřího Pospíšila. Sólo má Marie Hausdorfová. Tak příjemný poslech. Po vesnici jede koleda, kdo je hodnej, ten nám něco dá. Na Štěpána posílem, štěstí, zdraví, věčný den. Na Štěpána posílem, štěstí, zdraví, věčný den. Naše husa chodí bosa, husák za ní pořád klusa, s kokoutkem jdou po ledu, nesou pěknou koledu. Běží starej zajíc ke vsi, na zádech má nůši svejci, uníst uši nemůže, snad mu někdo pomůže. Koleda, koleda. Máme doma černou kočku, tají tu ze ráda čočku, trápky má jak jehličky a tři malý kotičky. Koleda, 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 koleda. Naše koza šla po ledu, v košíku nesla koledu, než přišla do Krašovic, neměla tam vůbec nic. Dáte-li nám, či nedáte, však to v létě uhlídáte, pokoušou vás típlice,
ty vaše palice. Koledá, koledá, kole, kole, koledá, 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 kole, koledá. Koledá, koledá, kole, kole, koledá, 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 kole, koledá. Dozněla svatoštěpánská koleda ze severního Plzeňska ze sbírky Zdeňka Bláhy, hráli a zpívali členové Malé české muziky Jiřího Pospíšila. Pokud vás, přátelé, nahrávka zaujala, navštivte nás na www.ifolklor.cz, kde najdete i notový zápis a vedle toho všechny předchozí díly našeho podcastu. Ještě mi dovolte připomenutí, že k magickým praktikám zajišťujícím prosperitu v novém roce patřil na svatého Štěpána obřadní přípitek takzvaně na novou krev, na krásu a sílu. Připijím vám tedy na zdraví a přeji krásné Vánoce a vše dobré v novém roce. Příště naslyšenou se těší Zdeněk Vejvoda.